Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v progresu s Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Je tady další díl podcastu společnosti Progressus a mým dnešním hostem je Jan Hájek, majitel firmy Zážitky.cz. Dobrý den. Dobrý den. Honzo, jak se stane, že si profesí ajťák založí vlastní společnost? A ještě ke všemu zážitkovou. To je dobrá otázka. Já jsem ve skutečnosti vystudovaný zemědělský inženýr, takže já mám zápočet schovu zvířat a, a plevelů. Každopádně, počítače mě zajímaly odedávna. Se přesně ten případ toho dítěte, který trávil čas u počítače a rodiče mu říkali běž ven a já jsem nešel. A tudíž jsem se po škole dostal do IT firmy, kterou jsem dokonce pár let vedl. A pak jsem dostal takový pocit, že ten biznis budu dělat líp, když ho budu dělat sám pro sebe a ne pro někoho jiného, kdo má jiný názor. Takže jsem vlastně opustil firmu, odjel jsem na pár měsíců do zahraničí a, a pak vzhledem k tomu, že jsem měl takový dost transformační zážitek se skokem padákem, tak jsem si řekl sakra práce, jako tím bych se mohl a chtěl živit a, a najednou jsem tady po 15 letech. Takže to pro vás byl tak silný zážitek, ten se skok padákem, že jste si řekl, v tom bych chtěl podnikat? Nebo mm. se něco událo přímo ve vaší hlavě, hlubšího? Já jsem se k tomu se skoku padákem dostal v podstatě jak slepej k houslím. Já jsem ho koupil svý přítelkyni tehdejší a ona řekla, já tam sama nejdu, a koupila mi taky ten poukaz. Já bych na to jinak jako nikdy nešel. No a já jsem vlastně nebyl skákat tandem, ale skákal jsem sám. To znamená výcvik parašutistický, kde vlastně dva dny vás učí pouze, co se může stát strašného. Že se vám zamotá padák, zamotají se šňůry, prostě něco se nepovede. A dva dny vás drillují na to, že pak sám vyskočíte. No. A já jsem, i přesto, že jsem se fakt strašně bál, tak jsem pak z těch 16 metrů normálně sám vystoupil z toho letadla, protože tam vystupujete zcela jako sama a přežil jsem to. A já jsem ten den skákal tři ty skoky. Nevím, proč jsme si koupili balíček zvýhodněný se tři skoky. a v podstatě první přistání, který musíte zmanageovat kompletně sama, tak bylo do, do Kukuřice, tam jsem se prostě popadal, ten padák se pak jako mě táhnul tou Kukuřicí, takže prostě absurdní scénka v tom druhém seskoku, který následoval po půl hodině, už se mi podařilo do té kukuřice přistát a nespadnout. Rychle jsem zbalil ten padák, protože on se pak nafukuje že ho, na zemi. No a třetí přistání bylo jako paradoxně na tu runway, tam, kam mělo být. Dokonce takový to, jak vlastně jako James Bond v podstatě jako dokráčíte z toho, z toho padáku na tu zem. nespacem a je pravda, že když jsem pak s tím, spa, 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 s tím padákem takhle smotaným kráčel zpátky na to letiště těch x set metrů, tak jsem vlastně jako zažíval věci, které jsem do té doby nezažíval. Jo? Řekněme, že jsem neměl úplně dobrý životní období, moc mě ten život jako nebavil. A tady po tomhle zcela absurdním jako zážitku a vystupování z letadla opakovaným, já jsem najednou cítil, jak voní ta tráva a... Viděl jsem západ slunce a úplně jsem se rozměžňoval nad věcmi, které mě do té doby absolutně nezajímaly, jako nějakého 25 letýho kluka. A došlo mi, že všechno tohle stálo pár tisíc. Jo? Ten, ten paravý cvik do dneška stojí snad 2000 korun nebo 2,5. A říkal jsem si, že to je fakt jako neskutečný, že za tak málo peněz se dá jako zažít něco takhle hlubokého a, a strach a pak jako tu radost. A říkal jsem si, že by bylo jako fajn to poslat dál, že vlastně jako říct o tom více lidem a, a dovolit jim, aby si taky v tom životě tak trošku jako šlápli mimo tu svoji komfortní zónu. Takže jsem vlastně se začal potom pokukovat. No a trvalo mi to pár roků, než jsem sebral odvahu, ale díky tomu, že jsem ještě ke všemu vlastnil doménu zážitky .cz, tak mě to pak přišlo jako smysluplná cesta. A, a říkal jsem si, že vlastně se to musí prodávat samo. To je přece tak hezký, že to musí všichni chtít. Jak je možné, že vás napadlo zaregistrovat si zrovna doménu Zážitky.cz? Já jsem býval mladistvým doménovým spekulantem, takže domény... Jak byla vaše Někdo sbírá známky, Jistě. někdo sbírá domény. Já jsem sbíral vždycky domény a paradoxně tato doména, v okamžiku, kdy jsem začal o tom biznesu uvažovat, byla volná. To znamená, ani jsem ji nemusel někde jako pokoutně lovit. Ta doména byla jednoznačně volná a registrace mě stála asi 300 korun. To znamená vlastně, měl jsem k tomu blízko, ta firma, kterou jsem předtím ved, se tím zabývala, takže jsem vlastně se v tom oboru pohyboval, tak jsem ji prostě vzal a za pár let jsem na ní postavil svůj biznis. Zprostředkovat lidem zážitek a vést firmu, fungující firmu, jsou dvě naprosto rozdílné disciplíny. Byly pro vás začátky podnikání krušné? Nevím, jestli krušné. Já jsem s vedením firmy zkušenost měl nějakou a výhodou vlastní firmy je, že si to můžete tak trochu dělat po svém, takže já jsem si to začal po svém dělat. Ale samozřejmě, kdybych zpětně věděl, co všechno mě čeká, tak nevím, jestli bych to udělal znovu, protože já jsem si firmu založil v roce 2008, to znamená v počínající krizi ekonomický. A i během těch dalších 15 roků se minimálně dvakrát na tu hubu padnul. A těch problémů a těch starostí, který vlastně s tím samotným podnikáním, který zvenku vypadá velmi pěkně, ty zážitky a sranda a je to všechno takový zábavný, tak reálně je to ve skutečnosti opravdu jako biznis, jako jakýkoliv jiný, s účetnictvím, s administrativou, se zaměstnanci, s kancelářemi, prostě všechno je vlastně jako standardní. Pouze ten předmět, který nebo ta, ta věc, kterou prodáváte, není věc není to matička a šroubek, ale je to, je to v podstatě nějaký poukaz na nějakou radost, na nějaký zážitek, na něco, co v té hlavě a v tom srdci zůstává většinou trochu díl. Takže jste si zažil i tento v uvozovkách zážitek toho pádu během no. vašeho podnikání? Já tu prvotní krizi vlastně nepočítám, protože já jsem vlastně začal podnikat v krizi, takže já ani nevím, mě nic nekleslo, nic nestouplo, prostě já jako nevím, jak by to bylo, kdyby krize nebyla, takže to nepočítám, to je pouze jako schoda náhod, ale vlastně dvakrát za tu historii zážitků jsem v podstatě byl těsně před krachem. Jo, jednou to bylo velmi nesprávné obchodní rozhodnutí, to znamená na spolupráci s velkým řetězcem elektroprodejen, se kterým jsme spustili takový společný pokus o prodej zážitků standardně v retailu, to znamená na, na pobočkách. Tam to stálo strašně moc peněz, nevydělalo to nic a opravdu to v ten okamžik tu firmu málem položilo. A druhý překvapení na nás čekalo v březnu 2020, kdy v podstatě šlo s příchodem covidu, mm -hmm. tak jako zážitko jej svět se zastavil úplně. Jo, to nebylo z nuly na 100, ale ze 100 na nulu. My jsme v podstatě nic nešlo realizovat, tak jak se zastavil celý svět v podstatě. A obratově jsme padli na 10%. Přičemž počet zaměstnanců, velikost kanceláří a náklady zůstaly stejný, takže to byl vlastně druhý takový moment, kdy, kdy jsem to vybíral opravdu tu zatáčku jako fakt vší silou. A co vám pomohlo překonat tato krizová období? Já si myslím, že jsem takový paličatej a v podstatě vždycky, když je nejhůř, tak si uvědomím, že mě Dělá radost dělat radost těma zážitkama, že vlastně jako nějaký ten úplně základní smysl, se kterým jsem to dělal, vlastně furt v sobě mám. Takže když je úplně nejhůř, tak si vlastně vždycky řeknu, jako stojí mi to za to, za ty starosti, za ty peníze, za ten čas, za ty šedivý fousy, který z toho mám. A pak si vlastně vždycky řeknu, že jo. Protože pak vidím ty úsměvové fotografie těch lidí, co byli na zážitcích, nebo mi někdo vypráví, co všechno zažilo, tak, tak si říkám, tak to snad má nějaký smysl, nebo věřím v to, že má, a vždycky mě to nějak pomůže to vybrat. Takže často bilancujete? No Taky mi 45, 640 je čerstvě, takže samozřejmě dostávám se do fáze krize středního věku, takže teď trochu bilancuju, ale v podstatě kdykoliv přijde ta krize, třeba jako ten COVID, tak vlastně si přesně řeknu, tak jako co. jako když to zavřu a půjdu domů, tak budu mít klid. No, ale otázka je, jestli je klid to, co hledám, spíš ne. Takže to vždycky nějak se pokusím jako udělat tak, aby to fungovalo. A já vlastně vždycky říkám, že mě v podstatě na tom biznisu jedna z věcí, která mě baví nejvíc, je v podstatě řešit problémy, jo? což zní jako směšně, ale v podstatě podnikání není nic jiného než řešení problémů, většinou těch, o kterých jste na ní nevěděli, že přijdou. A pro mě je to možná nějaká taková jako intelektuální challenge, že si vždycky řeknu, tě, tak to prostě dám, byť to zdánlivě může vypadat, že to vlastně uh, není vůbec řešitelný. Byl jste někdy krůček od tohoto vzdát a třeba se vrátit ke své původní profesi? Byl, byl. A dokonce jsem se o to i snažil, ale ne, neklaplo mi to. To byla ta krize, o který jsem mluvil jako první, to znamená, ne to 2.8, ale někdy kolem toho roku, ani nevím kolik, 2.15 možná. Kde v podstatě na základě týž toho špatného obchodního rozhodnutí ta firma opravdu už jako šla pod, pod hladinu, š, š, šly bublinky. A já jsem tehdy opravdu na chvilku propadl takovýmu zoufalství a trudomyslnosti a obcházel jsem v podstatě firmy, potenciální kupce, a říkal jsem jim, ať si to koupí ode mě. Respektive, já jsem byl ochoten jim to dát. Dokonce, skoro jako zdarma. Protože ten. Protože ten tlak už byl na mě takový, že mě, jsem měl pocit, že mě to opravdu rozmáčkne a říkal jsem si, že vlastně ten biznis by měl spíš sloužit mně, než já jemu a neměl by mě určitě jako tahnout pod hladinu jako kámen na noze. A, ale štěstí bylo, že to nikdo nechtěl. Jo? To znamená, že v ten okamžik v tom, ta, ta, ta slabost, která mě postihla, tehdy, trvala asi dva, tři měsíce, kdy jsem fakt byl rozhodnutý to prodat a nikdo to nechtěl nebo ty jednání jsou samozřejmě dlouhý, že jo, ale obíhal jsem velký mediální domy a velké firmy, co kupovali vlastně e-commerce projekty a, a buď to nechtěli vůbec, anebo teda jako začali nějak vyjednávat a vlastně než jsme se stihli někam dostat, tak, tak já už jsem zase jako chytil další, další slinu a vlastně řekl jsem si tak nic, tak já si to teda oživím sám a vlastně oživil. Konec, to vám dodalo dostatečné podnikatelské sebevědomí, že jste to nevzdal ani třeba, když přišla ta covidová krize? Tak asi, on, asi jo, ale vždycky zpětně. Jo. Ono, když jste v té krizi, tak, tak tyhle, tyhle jako chytré myšlenky ani jako pocit, že mě to vlastně zoceluje, to nikdy nemáte. Jo. Prostě se jako makáte, dokud to jako jde a děláte všechno možné a až pak zpětně většinou člověk je trošku tak, jako, že to zpětně glosuje, jako, že mu to hrozně pomohlo. Já nejsem z těch lidí, co vědí, že prochází etapou, která jim pomůže. Jo? Já mám vidím před sebou problém, tak ho hodlám prostě zničit a projít přes něj. Jo? A pak až projdu a uklidním se a hladina se jako zavře a prostě furt ještě nejsem utopený, tak si řeknu možná zpětně, že, že to vlastně k něčemu bylo. Jo? Že mě to zocelilo zároveň. To, když vám někdo řekne, že krize je příležitost, je prostě strašný kliše. Ale zpětně vlastně můžu říct, že to tak trochu je. Jaké zážitky se během covidu prodávaly? Bylo o to zájem? Já vím, že jste říkal, že to spadlo zhruba na 10% prodejů. Co bylo součástí těch 10%? Ono je jako na tom absurdní, že vlastně to složení se nezměnilo. Jenom jako místo 30 objednávek za den byly tři. To znamená, já jsem přesně na to takhle pak jako koukal. Říkal jsem si, co ty lidi vlastně teda jako řešili v ten okamžik nebo jako, co jim přišlo, že teda by mohlo fungovat a co ne. A ve finále se to moc nezměnilo. Jo. V podstatě jako tak, jak z ty žebříčky těch tý prodejnosti byly, tak, tak byly i přes covid. Jediné, co se změnilo, je, že my jsme v té zoufalosti jsme vymysleli, že zkusíme maximum zážitku přenést domů. Což skok padákem úplně jako není, není použitelný, ale různé degustace nebo nějaký kurzy a takové zážitkový prožitkové věci se daly. To znamená, že my jsme opravdu v těch covidových s těma rouškama, s těma zákazama vycházení jsme v podstatě se snažili skonvertovat co nejvíc zážitků do režimu můžu se objednat domů. Ať už jsem na home office, nebo prostě nemám jako práci. Jo. To znamená, že vlastně se v té nabídce objevily zážitky na doma, jsme tomu začali říkat, ve smyslu, když vy nemůžete za zážitkama, tak zážitky přijdou za váma. A vlastně dělali jsme ochutnávky vín, ochutnávky piva, ochutnávky rumů. Kurs sushi domácí, jo? ke všemu jsme natáčeli videa profesionální s těma baristama, s těma someliérama, s těma sushi mástrama a v podstatě vám přišel balíček s ingrediencemi na suši a link na video. Vy jste si pustila video a pauzírovala jste si to a do toho jste si tam jako dělala třeba rolky. A vlastně to, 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 to předtím ne, že by neexistovalo, možná to nějak existovalo, ale my jsme to v podstatě zlegitimizovali jako zážitkovou kategorii, Během pár měsíců jsme to měli všechno připravené, a teď jsme to začali tlačit. Jo? A vlastně nějaká část lidí si řekla: Jo, to je dobrý. Jo? To vlastně jo, už jsem doma úplně a ten alkohol pomáhal v covidu, takže tak si dáme gustaci vín. Jo? A spojili se přes tým si prostě s kamarádama, nazdíleli tu stránku s tím videem, každý seděl doma v obejváku a pokoušeli se, víte, sama, že se lidi pokoušeli dávat si jako srazy přes, přes jako mýty nebo přes Teamsy. Takže vlastně jsme tak trochu podpořili tu dobu. Ty zážitky nám zůstaly v nabídce, to znamená, to se objevilo a zůstalo, protože furt jsou lidi, pro který je to komfortnější, než někam jít. Ale jinak, takový ten, ten klasický typ, co si lidi u nás kupují, tak to se skoro nezměnilo. No, že i ty tři objednávky denně vlastně reflektovaly těch 30 jenom v menších číslech. Když se podíváme do současnosti, po tom covidu došlo k zásadnímu oživení Ono to, ono to vlastně v rámci těch covidových let je různý. Jo? Ten rok 2020 byl samozřejmě největší masakr. Tam, tam v podstatě to zůstalo, tam to ochladlo a v podstatě se to nezahřálo moc, byť teda bylo rozvolnění a prázdniny a tak. To znamená, my jsme vlastně skončili ten rok nějakých minus 30, 35 v obratu, což je vlastně zázrak nakonec, protože ono se to relativně rychle z těch 10 dostalo třeba na 60, 70. Ale ten rok 2020 byl přesně takhle nevyrovnaný a pro nás jako nemilosrdný, tak jak byly ty opatření vlastně stavěný. A v roce 2021 zase naopak to v březnu všechno skončilo víceméně, nebo v dubnu. A už se to nezavedlo. Jo? To znamená, ani na Vánoce, která je naše největší sezóna, se nic nezavřelo. Všechno bylo vlastně rozvolněné a od té doby je. To znamená, až třeba někdy v tom roce 2021 se to vlastně začalo jako nastoupilo to na tu podobnou trasu, kde to bylo předtím jenom o pár desítek procent níž. A vlastně rok 2022 za mě už byl úplně standardní rok. To už jako o covidu se jenom psalo v novinách, ale nic. Takže takže my jsme v podstatě ty, ten rok 2021, 2022 vlastně se škrábali zpátky a teď jsme v podstatě tak trochu v situaci roku 2019. Jo, jsme na tom o trošku vlastně ještě líp, než jsme byli. A to ten 2019 byl pro nás vlastně jako raketový rok, prostě růsty, takovýhle fajfky prostě na, na grafech. Takže vlastně nás to stálo tři roky vlastně života, tři roky biznesu, takže my jsme se takhle jako otočkou vrátili jako do roku 2019. A teď to teda jako vlastně funguje hezky. To musíte být zpětně hrozně rád, že jste to nevzdal tehdy. Hmm. Měl jste k tomu tedy, jak jste říkal, dvakrát až třikrát nakročeno. No, a to je to, co jsem vlastně říkal, že když se vám daří, tak, tak ten pohled dozadu je vždycky jako takový, jo, to jsem udělal dobře. Prostě. vlastně jsem s tímhle počítal, nepočítal. Já se přiznám, že v tom březnu 2020 já jsem skoro nevěřil, že se to jako může vrátit. Jo. Já jsem skoro nevěřil, že vlastně v lidech furt zůstane jako ta touha, když nevíte, co bude druhý den, když, a když tomu ještě připočtete, COVID skončil, začala energetická krize, nebo válka na Ukrajině, nebo obojí dohromady. To znamená, že já jsem si vlastně říkal, jako jaký rány osudu vlastně nás ještě čekají. Jo? Že jsme vlastně jako křehký biznis vůči těmhle geopolitickým změnám. A stále k mému jako divení se a k podivu vlastně nám se to všechno zvedá. Já úplně nevím, proč. Mám nějakou hypotézu, ale, ale v podstatě v době, kdy máte drahé energie, drahý benzín už není, ale byl. a kdy máte jako fakt zvýšený životní náklady a relativní nejistotu, tak jsem čekal, že to ty lidi omezí. A ono to tak není. Jaká je ta vaše hypotéza? Hmm. Možná je to jenom můj, můj sen, že to tak je, ale já si říkám, že ten covid s lidma otřás. Jo, otřás s hodnotama a s něčím, co jsme považovali za samozřejmý, najednou samozřejmý nebylo. Když si připočtete k tomu ještě všechny ty ostatní světové problémy, které teď řešíme, tak já se domnívám, a jedna z těch mých hypotéz je taková, že lidem začíná krapet docházet, že ty věci nemusí být většině takový, jaký jsou, a že dává smysl to, co jsem vždycky chtěl třeba zažít, zažít hned. Protože část věcí, co my poskytujeme, plní sny. Jo? Jsou opravdu stále lidé, kterým snem je letět balónem, nebo řídit Ferrari, nebo řídit tank nebo pilotovat letadlo. Jo? Opravdu celoživotním snem. A pak v 50, v 60, v 45 jim to rodina dopře nebo si to koupí sami. A já si říkám, že možná takový ten pocit té nesmrtelnosti, toho, že všechno bude fungovat tak, jak funguje dneska, tak i zítra, možná pár lidem nebo možná většímu počtu lidí vlastně došlo, že to tak možná nemusí být. Jo? A zároveň, že ten nový iPhone oproti tomu z Loňska zase jako není tak jako velký skok, jak to bývalo dřív. Jo? Takže si pak říkám, možná když se pak rozhodnou, jestli dá 20 tisíc jako za iPhone nebo za LED ve stíhačce, tak možná to dají za LED ve stíhačce. Jo? A, ale nevím, to je moje hypotéza. Jo? Vlastně jako takový to neodkládání těch věcí, které jsem vždycky chtěl dělat. Takový to one day maybe, jo? to taky nemusí být nikdy a pak může přijít něco, co nečekám, třeba COVID nebo nějaká další jako lapálie tohohle typu, a už třeba nebudu mít možnost to zažít. Takže byť to nemám ověřený, tak že by mě nějaký takovejhle možná motiv na pozadí, aniž by si to člověk třeba racionálně uvědomoval, by mohl vlastně teď v té populaci nějak rezonovat. A, a možná tím efektem je to, že vlastně my rosteme. Honzo, jaký zážitek je váš bestseller? Bestseller? No, bestseller jsou balóny. Dlouhou dobu byl bestseller v létání v větrném tunelu. To znamená, já si z toho usuzuju, co? Že každý z nás chtěl někdy lítat. Jo? Jako dítě. Jako dítě jsme chtěli vítat určitě. Někomu se to vyplní v dospělosti. A, ale vlastně mít možnost jít zalítat jen tak, tak to vlastně opravdu ty, ty vzdušní zážitky nabízí. A pro nás jsou vzdušní zážitky dlouhý roky vlastně jakože kategorie nejlepší, nejprodejnější. A vlastně dlouhou dobu tam na tom prvním místě byl ten větrný tunel, kde lítáte bez žádného přístroje, prostě jenom vlezete do proudu vzduchu a opravdu jako lítáte a korigujete se lítání. To byl number one. A v covidu a v podstatě v těch posledních letech ho vystřídali ty balóny. Jo? Taky úplně nevím proč. Protože balón, horkovzdušný balón je zážitek, který tady už je od nepaměti. Jo? To už se tady se lítalo před, před revolucí, to znamená tady 40 let se už létá, tak by se dalo říct, že každý už letěl. No není to pravda asi. To znamená, že každý ještě neletěl a zároveň jsou lidi, co lítají opakovaně a vlastně ten let v tom balónu má takový specifika, který z letu na dovolenou jako nemáte možnost vyzkoušet, ani z nějakého vyhlídkového letu cestnou. Je tam úplný ticho, prostě letíte směrem a rychlostí větru, nikdy nevíte, kde přistanete. Prostě zase to přináší do toho života něco, co vlastně my dneska nejsme moc zvyklí. máme ten život takový relativně jako nastavený, víme přesně, když vlezem do tramvaje, tak kde vystoupíme. Letadlem to samý, ale ne v balónu. Možná to... film Vratné láhve tomu docela pomohl. No, no. Vždycky, když se řekne film balónem, tak já se vybavím Přesný. ten film. Jo. První závěr z toho je do balónu vždycky sirky, ne zapalovač, vždycky. ten nefunguje. A za druhý, vždycky, když to reprízují, tak, tak nám vylítnou prodej. A, a přitom to v tom filmu není úplně lichotivě popsaný. Hmm. Jo, tam jdou do vody. A, dopadne, a to dopadne to dobře. a romanticky ještě ke no. všemu. Takže o, no. o to mají ženy zájem. Tak. Kupují zážitky víc ženy nebo muži? Kupují víc ženy. A trošičku se to srovnává poslední roky. Jo? My jsme měli třeba tak jako 60 na 40, což je daný tím, že ženy, ženy, jsou pečlivější a tak jako díl vybírá, a tak si s tím hrajou. Že? My chlapi jsme takový jako, že na last minute něco rychle někde sehnat, ale jako malinko se to vyrovnává, ale furt je víc žen, co kupují zážitky a právě tím třeba plní sny, anebo to koupí tak, aby mohla taky. <laughs> Takže o ten největší balon ve střední Evropě, který jste přidali do flotily, je soudím podle vašich slov asi velký zájem. Je v podstatě plný od prvního letu až do posledního. Jo, my, vlastně, my vlastně jsme si ho pořídili minulý rok. Částečně jako takovou raritku, bizarnost, protože ten balon je 37 metrů vysoký, to znamená pro představu je to jak tančící dům. Když se to nafoukne, je to fakt monstrum. Zároveň sveze 24 lidí naraz. Standardní balónové koše jsou tak pro 8 až 12 lidí. 5 až 12. To znamená už jenom jako ta... To, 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 množství těch lidí, kteří jsou schopní to naráz zažít, se tím výrazně zvyšuje. Vzhledem k tomu, že se lítá jenom ráno a jenom večer, takže vy v podstatě můžete letět jenom dvakrát denně, teoreticky třikrát, ale to musíte být fakt dobrý pilot a super počasí. Tak v podstatě uh, my jsme třeba v tom roce 2021 zaznamenali převys poptávky nad nabídkou. Byť máme přes 30 balónů, tak stejně, jo? jak je to citlivý na počasí, tak vlastně se nám třeba v tom roce minulým, předminulým, nedařilo vlastně všechny lidi odlítnout. Tak jsme vymysleli vlastně ptákovinu a řekli jsme si, tak co ještě nemáme, tak balón máme, už máme dva, tři, tak si koupíme prostě největší jako ve střední Evropě. No a, a, a tak jsme si ho pořídili a vlastně není to jenom ta sranda, jenom to PR, jenom ta, jako, ta, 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 ta impozantnost, že na tom trůní naše gigantické logo, že jo, který má prostě 15 na 25 metrů nebo kolik, takže to je prostě největší billboard v České republice. To je samozřejmě, že jo, to samozřejmě lechtá moje korporátní ego, ale zároveň to je to i praktická věc, která opravdu lítá celou sezónu a bude lítat a dokonce zvažujeme, že si pořídíme ještě jeden a možná ještě větší. Máte v portfoliu spoustu netradičních projektů, jak jsem koukala, třeba virtuální realitu pro větrný tunel nebo zážitky pro handicapované nabízíte, nebo jste také zorganizovali koncert Matěje Ruperta v balónu. Rodí se ve vaší hlavě něco dalšího? Furt. Je mnohem méně času a peněz než, než nápadů, který jsem jako kolegům raději. My jsme si v podstatě před x lety, ještě před COVIDem, jsme si vlastně řekli, že tak jak ten náš biznis je atraktivní zvenku, tak zevnitř je to furt jenom firma e-shop, která jako v podstatě vydá, posílá balíčky a, a, tak dále. Tak jsme si prostě řekli, že jednou za rok uděláme něco jako fakt šíleného. Něco, co se úplně vymyká. Bude to pro nás sranda, radost, těšení se na něco neobvyklého a zároveň to bude ještě pro lidi vlastně nějaká zábava. Většinou zážitek zadarmo. Jo? Takže my jsme nejdřív začali tím, že jsme udělali balon caching, to znamená, že jsme letěli balónem a vyhazovali jsme z balónu vlašťovky takhle velký, který měli v, vlastně ve špičce GPS lokátor. Ta vlašťovka někam dolítla. No a ty, ty co se zabývají tím geocachingem, tak ho i prostě podle GPS hledali, jak kdo ji našel, dostal zážitek. Jo? Tím jsme začali. Druhá věc byla, že jsme právě udělali e, zážitky pro handicapovaný. To znamená, že plno zážitků, kterými poskytujeme, můžou handicapovaný absolvovat, ale zaprvé to nevědí a za druhý jsou proto mnohdy potřeba nějaký specifický atributy, nějaký postroje a podobně. A my jsme si prostě řekli, že handicapem zážitky nekončí, nebo nechceme, aby končily, tak jsme v podstatě všechny ty naše zážitky zmapovali a doplnili jsme k ním ty informace, jak to funguje pro handicapovaný a zároveň jsme vlastně to s těma našima partnerama už jako mnoho letéma domluvili, aby i handicapovaní, mezi kterýma je plno prostě lidí, kteří žijou nesmírně aktivně a bojejí se mnohem méně než vlastně my zdraví v uvozovkách, tak vlastně, aby měli možnost nějak jednoduše to zažít. Takže my třeba jsme jako jediná firma v republice, možná skoro i na světě, ale to bych se možná moc vytahoval, my děláme výskoky z balónu, tandemový. Prostě vylítneme balónem a vyskočíme padákem. A dokonce děláme i tandem, to znamená, i můžete vyskočit, že přidělaná, připoutaná k tomu pilotovi. A my jsme takhle vyskakovali s klukem, který byl quadruplegik. To znamená, ovládal pouze hlavu. Jo? Byl to jeden z jeho snů, my jsme se zapsali do Genesovky tím, a ten balon musí vlítnout do 3 kilometrů a musí být to extrémně dobře skoordinovaný a pak toho člověka potřebujete dostat z toho koše, že ho vyskočit, přistát. Takže my jsme začali vlastně dělat tohle a doteďka vlastně, když si přečtete u zážitku, tak tam vždycky najdete jako info, jestli když jste nevědomá nebo, nebo jakkoliv vlastně máte nějaké omezení, jestli můžete a když jo, tak jak. Honzo, vaše pracovní náplně plná zážitků a adrenalinových zážitků. A co když potřebujete vy sám osobně relaxovat? Jakou volíte formu? <laughs> my nemáme jenom adrenalinový, to jsou jenom takový ty, o kterých se mluví. Samozřejmě pro každého je zážitek něco jiného. To no, i pro mě, jo? Já mám nervu dost s firmou a s dětma a se vším. Takže já, když relaxu, tak chci odpočinek, jo? Takže já, já, čtu knížky, nebo se někde schovám, nebo si jdu prostě zacvičit. Ale my máme i zážitky pro ty, co mají právě ten adrenalinový život. Jo? Že vlastně my, má, my si uvědomujeme, že ten, kdo jako se nudí v tom životě, tak pak potřebuje skákat s padákem potřebuje probrat. A pak jsou lidi, kteří mají takové adrenalin v životě, třeba vy, rozhovory, noví lidé, tak vy možná chcete relax, jo? chcete možná do wellness hotelu, nebo chcete do masáž, nebo chcete degustaci vín. To znamená, my máme zážitků přes 300 vlastně v různých kategoriích, protože každý toužíme po něčem trošku jiným. A většinou po tom, čeho máme málo v tom životě. Takže je to vlastně, je to takhle na kříž vlastně pro všechny. Jo? A vy osobně zmínil jste tedy rodinou e, stránku vašeho života, jste plný nových nápadů. Jak to zvládáte skloubit tak, abyste se z toho nezbláznil? No to je dobrá otázka. Bylo to fous kolikrát. No tak já nevím, já na to nemám žádný jako správný, správný e, recept. Jo? Jako pro mě to je tak, že mám podporu doma, což je pro mě jako základ. A uh, pak se snažím tu práci prostě dělat tak, aby mě bavila. Jo? A, a, to jsem se naučil ty poslední roky, je opravdu to, že já vlastně jako vypínám a odcházím, neberu telefony a dělám takovéhle věci, co jsem dřív nedělal, ale v tuto chvíli je to prostě pro mě jako v jeden okamžik opravdu jako nezbytný. Takže jako situace, že se seberu a na týden zmizím někam a neberu telefon, jsem sám někde na nějakém jako ubytování a, a čtu si, je jako teď součást mýho vlastně nějakého modu operandy jako firmního, protože vlastně jako někdy je toho opravdu moc. Jo. A, v, tě, v tom běžném běžným dni mám prostě knížky. Já vlastně to je taková moje guilty pleasure. Já vlastně jako čtu brakovou literaturu, čtu sci-fi a fantazy. Já už nejsem schopen dočíst žádnou jako moudrou knížku o nějakým biznisovým jako nástroji nebo něčem. A analyzuji rum. A sedím a čtu a, a žena se postará o děti a, a může to takhle fungovat pěkně. Takže to je můj recept, který funguje. Děkuji za něj. Honzo, vnímáte se jako uh, úspěšný muž sám sebe? Já myslím, že jo. A vlastně čím dál víc si uvědomuji, že ten úspěch možná není to, co si myslíme, že je úspěch. Jo? Vlastně pro mě dlouhou dobu úspěch byly přesně ty přední stránky těch, těch novin a, a, a ty obraty. A ale čím jsem starší, tak přesně začínám si uvědomovat, že vlastně úspěch je mít fajn rodinu a fajn firmu, aniž by museli nezbytně být na těch předních stránkách nebo mít ty obraty jako miliardový. A moje zkušenost je taková, že není moc lidí, kteří mají úspěch ve všech důležitých částech svého života. To znamená, jako pro mě to je opravdu tohle, tyhle dvě hlavní části plus nějaký můj osobní čas a kamarádi, takže jako dvě, tři části. A ve chvíli, kdy já jsem schopný v tomhle držet balanc, byť to kolikrát je prostě takto, tak to je pro mě vlastně úspěšnost v tuhle chvíli. Jo? Ne, že bych nechtěl, aby zážitky vyrostly pětkrát. Jo? To chci. Ale už za to nejsem ochoten jako dát takovou cenu jako dřív, když jsem prostě byl svobodný, bezdětný a seděl jsem v práci od po pondělí do neděle. To znamená, že jako já teď v podstatě jsem jak takový žonglér, který má víc těch míčků ve vzduchu a už jich tam nemá zdaleka tolik, kolik dřív. A v podstatě je celý můj point je v podstatě házet tak rychle, aby mi žádný z nich nespad. Tak já vám přeju, ať vám to žonglování dál vychází. Děkuji moc. To byl Jan Hájek a další díl podcastu Progress Your Mind. Děkuji moc, že jste přišel. Díky za pozvání. schranou. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.